Tak, opět tady máme pana učitele, který přišel s nějakým příkladem. Tak, ptá se nám, výměra čtvercového pozemku je 400 metrů čtvereční, určí velikost strany pozemku. Tak, zkusíme si vyslechnout tady tu látku a pak zkusíme tento příklad vypočítat. Tak, my začneme takovouto jednoduchou motivační úlohou. Máme zde nějaká čísla 1, 4, 9, 16, 25. A já se ptám, co ta čísla mají společného. Tak, když se na ně podíváte, tak ta čísla mají tu vlastnost, že každé z nich lze napsat jako součin nějakého čísla sama se sebou. To znamená 1 krát 1, to je 1 na druhou 4. Číslo 4 můžu napsat jako 2 krát 2, a to je 2 na druhou. Číslo 9 jako 3 krát 3, což je 3 na druhou. 16, 4 krát 4 je 4 na druhou a 25, 5 na druhou. Takže všechna tato čísla jsme schopni vyjádřit jako druhou mocninu nějakého jiného čísla. Pokud si vezmeme tady tato čísla, tak u těchto asi už tak jednoduché nebude a takhle z paměti to určitě nezvládneme. Takže tato čísla nás teď tento okamžik zajímat nebudou a budou nás zajímat tady tato první čísla a nějakým způsobem si je pojmenujeme. Tato čísla nazveme, že jsou čtvercová, protože můžeme vyjádřit jako čtverec, to znamená součin nějakého čísla, respektive čísla na druhou. Takže když budeme chtít vypsat pár takových čísel, tak my už je zde jsme se s nimi setkali, tak minimálně bychom měli znát alespoň do té stovky všechna čtvercová čísla, takže 1, 4, 9, 16, 25, pak 6 na druhou je 36, 7 na druhou je 49, 8 na druhou je 64, 9 na druhou je 81 a 10 na druhou je 100. Pak máme 11 na druhou je 121, 12 na druhou 144 a tak dále. Takže to jsou čtvercová čísla. Tak, k čemu my je budeme potřebovat? My je budeme potřebovat k tomu, že nám pomohou při definování druhé odmocniny. Tak, druhá odmocnina z nezáporného čísla A je takové nezáporné číslo B, pro které platí, že B na druhou rovná se A. Zapisujeme to tady tímto způsobem. B rovná se odmocnina z A a tady ten znak nový se jmenuje odmocnítko. Takže pokud budeme mít příklad, že máme vypočítat odmocninu z 25, tak musíme teď najít takové číslo, které když umocníme na druhou, tak dostaneme 25. Takže v tomto případě je to 5, protože 5 na druhou je 25. Odmocnina z 0,36 opět musíme najít takové číslo, které když umocním na druhou, tak dostanu těch 36 setin. No a to je 0,6 desetin, protože 6 desetin na druhou je 36 setin. Tak, odmocnina z nuly, to je 0, tam je to zřejmé, protože 0 na druhou je 0. Tak, pojďme se ještě jednou vrátit k těm čtvercovým číslům. Já tady vyberu jednu dvojici a platí tedy, že 3 na druhou rovná se 9. Já si teď tady jenom zobrazím z té definice té druhé odmocniny. Jsme si řekli, že je definována tak, že B na druhou rovná se A a z toho teda B rovná se odmocnina z A. Pokud se podíváte, tak to je vlastně ten zápis, ten první. Takže můžeme hned ten druhý zápis zapsat, že tedy 3 se rovná odmocnina z 9. Pokud si vyberu druhou dvojici, 5 na druhou a 25, tak platí to též. Takže já to teď jenom zvětším a teď si všimněte, vlastně ten princip je takový, že na jedné straně vlastně to na druhou jde pryč a na druhé straně rovnice přibude ta odmocnina ještě jednou. Máme 5 na druhou se rovná 25. Pokud ta dvojka, pokud odmocníme, tak na levé straně dáme dvojku pryč a na druhé straně přibude odmocnina. Takže můžeme zkusit pár příkladů z paměti, tak odmocnina z 64. Jinými slovy, hledáme číslo, které když umocníme na druhou, dostaneme 64. Tak a to je 8. 8 na druhou, takže odmocnina z 8 na druhou je 8.
Tak, odmocněna ze 100, 100 můžu napsat jako 10 na druhou, a odmocněna z 10 na druhou je 10. Odmocněna z 1, 1 můžu napsat jako 1 na druhou, a to je 1. Tak, pojďme teď na desetinná čísla, takže 4 setiny odmocněna, tak 4 setiny můžu napsat jako 2 desetiny na druhou. A to je 0,2, jsou na 2 desetiny. Takže odmocnina ze 4 setin jsou 2 desetiny. Odmocnina z 81 setin, tak zase hledám. 81 je 9, to znamená 9 desetin na druhou, a to je 9 desetin. Odmocnina z 9 šestnáctin, tak 9 šestnáctin můžu napsat jako 3 čtvrtiny na druhou. No a opět odmocnina z nějakého čísla na druhou je to číslo, takže 3 čtvrtiny. Tak, my budeme nejčastěji ale počítat příklady, kde budeme mít nějaký určitý počet nul. Takže třeba takovýto příklad odmocnina z 10 tisíc, tak 10 tisíc můžu napsat jako 100 na druhou. Takže odmocnina z 10 tisíc bude 100. Odmocnina z milionu bude odmocněna z tisíce na druhou, a to je 1000. Tak a vy si teď možná řeknete, jak je možné, že já to tak rychle spočítám, tak já vám teď vysvětlím to moje kouzlo. Tak podívejte se. My tady v té odmocnině z milionů máme 2, 4, 6 nul. Všimněte si, ve výsledku jsou ty nuly 1, 2, 3. To znamená, počet nul při odmocnění se mně snížil na polovinu. Dám se na ten předchozí příklad, jestli to platí taktéž. Takže zde mám 4 nuly a ve výsledku jsou 2 nuly. Takže mohlo by to platit. Je zde jenom jedna nutná podmínka, že pod tou odmocninou musí být sudý počet nul. Že je to druhá odmocnina, tak musí být sudý počet nul. Tak, vyzkoušíme, jestli to platí i pro odmocňování desetinných čísel, takže se podíváme, už zkusíme to. 49 desetitisícin, to znamená 49 je 7 na druhou, takže je to 7 setin na druhou, a to je 7 setin odmocnina. Stejným způsobem 81 miliontin je 9 tisícin na druhou, a to je odmocnina z 9 tisícin na druhou je 9 tisícin. A opět vyzkoušíme, jestli platí stejné pravidlo, takže zde máme 2, 4, 6, 6 desetinných míst, ve výsledku máme 3 desetinná místa. Takže vidíme, že počet desetinných míst se nám opět snížil na polovinu. Podíváme se na ten předchozí příklad, tady byly 2, 4, 4 desetinná místa a ve výsledku byla 2. Ještě to vrátím zpět 2. Takže to by mohla být taková pomůcka, jenom tady ještě upozorním. Pozor, pokud ten počet nul bude lichý, takže máme 5 nul, tak to z paměti takhle rychle neodmocníme. No, stejně tak pro lichý počet desetinných míst, tady máme 3, tak opět to úplně tak rychle z paměti by nešlo provést. Tak, pojďme si uvést ještě, než si spočítáme pár příkladů, pár vlastností, které platí pro druhou odmocninu. Takže druhá odmocnina z jakéhokoliv čísla je číslo nezáporné. To znamená kladné nebo nula. Takže uveďme si příklad. Odmocnina z 36. My už víme, že musíme těch 36 napsat jako nějaké číslo na druhou. To je 6 na druhou, takže výsledek je 6. Odmocnina z nuly jsme si uvedli, že je 0. A odmocnina z minus 9, tady jsme řekli, že nezáporné, to znamená neexistuje. Toto neexistuje. To znamená pro nás, pokud bude někde v příkladu, že pod odmocninou je záporné číslo, tak nejsme schopni toto spočítat. Neexistuje nám žádné číslo, které by bylo řešením. Tak, druhá vlastnost. Pro všechna nezáporná čísla A a B platí. Jestliže číslo A je menší než číslo B, tak odmocnina z toho čísla A je menší než odmocnina z čísla B.
Opět příklad, takže máme dvě čísla 4 a 9. 4 je menší jak 9, tak zkusíme, odmostina ze 4 by měla být menší než odmostina z 9. Odmostina ze 4, 4 můžeme napsat jako 2 na druhou, takže odmostina ze 4 jsou 2. Odmostina z 9, 9 můžeme napsat jako 3 na druhou, takže odmostina z 9 jsou 3. 2 jsou menší než 3, takže ano, platí nám to. Tak a poslední vlastnost pro všechna nezáporná čísla A a B platí a to bude vztah, který budeme používat dál, že odmocnina ze součinu dvou čísel se rovná součinu odmocnin z těchto čísel. Takže příklad, pokud bychom měli vypočítat odmocninu z 3600, tak já si 3600 můžu napsat jako součin dvou čísel 36 a 100. 36 krát 100 je 3600. Tak, a teď to můžu rozhodit na ty dvě odmocniny. Takže odmocnina z 36 krát odmocnina ze 100. Odmocnina z 36, to už jsme tady měli, je 6. A odmocnina ze 100 je 10. 10 na druhou je 100. Takže 6 krát 10 a to je 60. Takže tady tu poslední vlastnost budeme používat velice často při výpočtech druhé odmocniny. Tak a teď těch pár slíbených příkladů, takže máme vypočítat z paměti odmocninu z 6400. Takže 6400 napíšeme jako 64 krát 100 a rozhodíme podle toho předchozího vztahu na ty dvě odmocniny. Odmocnina z 64 je 8, 8 na druhou je 64 a odmocnina ze 100 je 10, to už jsme zde měli. 8 krát 10 je 80. Odmocnina z 90 tisíc. Tak opět, potřebuji, jsme říkali, pod odmocninu sudý počet 0, takže 9 a 10 tisíc. Odmocnina z 9 krát odmocnina z 10 tisíc. Stejně tak to bylo v tom předchozím příkladě. Všimněte si, sudý počet 0 byl pod jednou odmocninou, no a to, co nám tam zůstalo, bylo pod druhou odmocninou. Takže odmocnina z 9 jsou 3, protože 3 na druhou je 9. A odmocnina z 10 tisíc, jsme řekli, že se počet 0 snižuje na polovinu, bude 100. Takže 3 krát 100 a to je 300. Tak, pojďme na desetinná čísla. Odmocnina z 25 setin, tak opět můžeme napsat jako 25 krát 1 setina, to je 25 setin. Odmocnina z 25 5 na druhou je 25, takže bude 5. Odmocnina z jedné setiny, jsme říkali, že se počet 0 snižuje na polovinu, tak bude 1 desetina. Takže 5 krát 1 desetina a to je 5 desetin. Ještě jeden příklad, takže opět mám zde 4 desetitisíciny. Takže 4 odmocnina ze 4 krát 1 desetitisícina. Odmocnina ze 4 jsou 2, 2 na druhou jsou 4 a odmocnina z 1 desetitisíciny, to už také víme, 4 místa, takže snížíme na polovinu, tak bude 1 setina. 2 krát 1 setina jsou 2 setiny. Tak, možná zase si říkáte, že to počítám nějak rychle a že tomu nerozumíte, tak já tady uvedu ještě takové dva příklady, které, na kterých si to ukážeme. Ještě tady uvedu teda jeden příklad. 16 tisíc, tak když se na ní podíváme, jsme říkali, sudý počet 0 si dám samostatně, tady byly 2, tady 4, tak a my tady máme 3, takže bych musel dát 2 a 160, ale to je právě to, co zatím neumím, protože je zde lichý počet 0. Stejně tak odmocnina z minus 49, a to už víme, že to nejde. Jo? Rozdíl je, že tady to z paměti nespočítám, ale tady to nejde spočítat. No, v tom je rozdíl v těch dvou příkladech. Tak a teď pojďme na ten jednoduchý způsob. Já zkusím tady ukázat, jak by to šlo počítat velice elegantně v hlavě. Takže prvně si spočítám, jestli je sudý počet 0. 4. Jsou výborně. Takže řeším teď jenom tu část čísla, která je bez těch 0, 49. Odmocnina ze 49 je 7 a víme, že ze 4 0 budou jenom 2 nuly. Takže je to 7 krát 100 a to je 700. Mám hned výsledek. Takže pojďte zpět na ty předchozí příklady.
Jak bych počítal tento příklad? Dvě nuly, výborně, takže odmostina ze 64 je 8 a z dvou nul bude 1, takže 80. Odmocnina z 90 tisíc, takže 4 nuly, výborně, takže beru jenom devítku. Odmocnina z 9 jsou 3, to mám tady. A ze 4 nul jdeme na polovinu, takže 2 nuly, 300. Výborně. Tak pojďme zpět, jestli to platí i pro odmocniny z desetinných čísel. Takže podívám se, kolik tady mám desetinných míst. 2, 4, 6. Sudý počet, takže by to mělo jít. Takže vemu si 81, odmocnina z 81 je 9. A teď máme zde 2, 4, 6 desetinných míst. Půjdeme na polovinu, takže 3. Takže 0,9 desetitisícin. Zkusíme stejně tady, takže zase 2 desetiná místa mělo by to jít. Odmocnina z 25 je 5. A ze 2 desetinných míst bude pouze 1, takže 5 desetin. Ještě tento příklad, 4 desetinná místa, takže beru jenom teď tu čtyřku, odmocnina ze 4 jsou 2 a ze 4 míst budou 2, takže 1 druhé 2 setiny. Tak to počítám třeba já. Tak, můžeme určovat samozřejmě druhou odmocninu na kalkulaci a to je pro případy, kdy to není pro nás možné spočítat z paměti, takže jak na té kalkulaci bychom postupovali. Takže druhou odmocninu najdeme na kalkulaci, zase má své tlačítko, 4 a dáme druhou odmocninu. Na některých kalkulačkách se postupuje opačně, prvně dáte odmocninu a pak to číslo. Takže odmocnina ze 4 jsou 2, to bychom spočítali i z paměti, ale z 5 už to nespočítáme, protože podívejte se, z 5 je to číslo, které takto určitě z paměti nespočítáme, navíc ho budeme muset zaokrouhlit. Takže 2,236 tisícin dáme na 2,24 setin. Takže takto by se počítalo na kalkulačce. Tak, můžeme zhrnout, takže uvedli jsme si, co to jsou čtvercová čísla, že jsou to čísla, která jsou druhou mocninou nějakého jiného čísla. A zavedli jsme si druhou odmocninu, která má takovýto znak. Z čísla A je číslo B, ale platí, že to B na druhou se rovná A. Jinými slovy, pokud máme vypočítat odmocninu z nějakého čísla, tak musíme najít takové číslo, které když umocníme na druhou, tak dostaneme to číslo pod tou odmocninou. Takže 5 na druhou je 25. Tak, pak jsme si uvedli nějaké vlastnosti, takže druhá odmocnina je vždy nezáporné číslo, znamená nemůže nám být číslo záporné ve výsledku a druhá odmocnina ze záporného čísla neexistuje. Pokud je číslo menší než jedno číslo menší než druhé, tak jeho druhá odmocnina je taktéž menší než odmocnina z toho druhého čísla a vztah, že odmocnina ze součinu dvou čísel, opět se ještě vrátím, odmocnina ze součinu dvou čísel se rovná součinu druhých odmocnin z těchto čísel. Tak, no my už se můžeme vrátit k tomu příkladu toho pana učitele. Takže co my víme? Výměra čtvercového pozemku je 400 metrů čtverečních. To je vlastně obsah. Takže S se rovná A na druhou. No a my musíme spočítat tedy to A, takže pokud se podíváte, S je A na druhou, já potřebuji jenom A a to je právě ten vztah A na druhou, takže tady dvojka zmizí a tady přibude odmocnina. To je tato část, za S dáme 400, odmocnina ze 400 a to teď už umíme, sudý počet 0, takže beru jenom 4, odmocnina ze 4 jsou 2 a z 2 0 dostávám jenom 1 0, 20. Takže to bude 20 metrů. Tak, já tady ukážu ještě jeden příklad, jestli si vzpomínáte. U druhé mocniny jsme použili tady tento Einsteinův vzorec a teď si představte, že bychom z toho vzorce my chtěli teď vyjádřit to C. Tak bychom postupovali obdobně jak v předchozím příkladu, to znamená jednak v prvním kroku bychom M převedli na druhou stranu, víme, že to jde křížem, to znamená pokud tady na pravé straně je M v čitateli, na druhé bude ve jmenovateli.
Já si teď jenom prohodím ty strany rovnice, abych měl tu neznámou, kterou chci vyjádřit vlevo. Takže C na druhou se rovná E lomeno M. A teď přijde to, co jsme si říkali, znamená tady ta dvoječka půjde pryč a tady přijde odmocnina. Tak a máme tady už vyjádřeno C. Tak, nutné zdroje, které jsem použil, nezapomeňte, další videa najdete na tomto odkaze, případně si dejte odebírat přímo celý kanál a žádné video vám neuteče.